Vítejte u dalších reproberen Tesla. Tentokrát tu máme opět, tady vidíme ty bedny 1PF 06733, to jsou ty vrchní. A teď se mi dostali pod ruku ty bedínky, nebo respektive reprobedny s výhybkou s označením 1PF 06762. Nápadní tohoto videa bude samozřejmě zkontrolovat, jestli ty výhybky jsou v pořádku a tak nějak čeknout, jestli je v pořádku, očistit je, jo, protože ne, že by to bylo na prodej, ale chci je tady mít a nechci tam úplně, aby to bylo zaprášený nebo tak nějak. Ale zkontrolujeme si výhybky a hlavně tady je to vlastně bez výhybky a tady je to s výhybkou, koukneme jak to na konci hraje, jestli poznáme rozdíl. Jo, jestli jsou tam použitý stejný reproduktory, jo, jestli to je váhově stejný nebo není. Jo, koukneme se na rozdíly, jak bychom i teoreticky mohli poznat tyhle ty reprobedny, když vzadu nemají nálepku nebo označení. Tak jo, jdeme se podívat na tyhle ty s výhybkou, jak jsou na tom, čekneme to, zkontrolujeme to všechno. Jdeme na to. Jo, takže se podíváme na stav, v jakém se to nalézá, respektive jedna bedna už tu jsem otevřel. Bedna, krytka, jo. Krytka, ono je to na šroubkách. Tady jeden, tady druhý, úplně v těch rohách. Tady vlastně v rohách týhletý spodní čtvercový strany. A pak vlastně v rohách akorát tady nahoře jsou klasický šroubky na plochý šroubováček, jo. Ale bylo to tady ukramlaný, ty šroubky byly asi trošku napadený nějakou vlhkostí, takže byly zrezlý. Jo, tenhle ten nešel vůbec povolit, takže se nakonec ty ostatní povolili, tohle to se vyhlo. A začalo se s tím točit tak nějak po směru, tady se strčil šroubovák tak, aby se zaklínil. Jsou to vruty, jo, takže bohužel trošku jsem to poškodil, myslel jsem si, že tady, když vede tam vedle díru, že to trošku vylepším. Ano, vylepšil jsem to tím, že se s tím dalo trošku víc hejbat. Jo, výsledek je takový, že jsem se na to podíval. Jo, tady trošku to okramlání tady ty dřevotřísky je, ale není to nic, ten stav není ani špičkový, jo, takže stav je takový, hele, ty bedny byly, budu říkat, v garáži, jo, takže se podíváme teď, jako jak to vypadá u té druhé bedny, jo. Tu jsem už taky povolil, ale nic jsem s ní nedělal. Tady ta už je trošku vyčištěná. Takže já vám to jenom tak jako ukážu. 3, 2, 1. Jo, takže to je solidně zaprášená. Já vám to přiblížím. Jo, takhle si můžete podívat. Výškáč. A pak dolů. Pak dolů na basák. A pak ještě pod tím basákem to taky není úplně samozřejmě ono. Jo, takže jak říkám, jo, tady vidíte, jak se to dá lehce očistit. Vezmete vysavač, v podstatě, pokud jde o prach, vezmete hadřík, lehce to žádným tlakem, prostě to suchým hadříkem vezmete a ten prach nějakým způsobem dostanete na nějaké místo, přitom budete používat třeba ten vysavač. Dostanete z toho takovýhle jednoduchý stav, jo. Obyčejný hadřík, vysavač, nejlépe s tou takovou tou poluhubicí, jo, a lehce to očistíte, jak se na to se podíváme, pojďte na to. Je to takovým nějakým stavu přibližným, samozřejmě to můžete dotvořit nějak podle sebe a třeba to ještě samozřejmě vzít znova ještě na čistější hadr a lehce tady ten vrchlík pročistit, jo. Teď je to nahrubo, zbavili jsme se úplně toho největšího prachu a není to úplně k zahození, jo. Takže co nás tekon čeká, že se podíváme dovnitř a hlavně si ukážeme ty změny nebo respektive si sem dáme tu druhou bednu, která nemá výhybku a začneme to trošku porovnávat. Vezmeme si i váhu, jo, takže jdeme na to.
Jo, takže teď tady máme obě dvě ty bedny, to je vlastně bedna s výhybkou, to je bedna bez výhybky. Typy je vidět, že typ by mohl být stejný, ale akorát tady vidím, že z boku je modrý a tady možná, že se jedná už i o černý, jo? O černý typy těch basáků, čili tady asi ARM 5604 v černém provedení, tady v modrém. Ty bedny jsou samozřejmě odlišné, to si potom zvážíme. Teď se koukneme jenom na zevnějšek v rychlosti. Jo, takže tady vidíte, že jsou naprosto stejné. I co se týče barev, je to stejný. A vzadu se to liší. A trošku si to přiblížíme. Takže jo, vidíme tu rozdílné štítky. Samozřejmě tady bez té výhybky má ten štítek takhle velký. Samozřejmě s označením. Ty hodnoty na těch štítkách jsou na obou dvou bednách totožný. To znamená 4 ohmy 10 W od 50 Hz do 18 kHz. S tím, že tady dokonce je ten štítek úplně z hrunhama. Rozdílný je, že je tady ten kabel u té výhybky vedený úplně ve spod, nebo respektive co nejníž. Asi to bude pravidlem. A s tím kondenzátorem jenom, čili bez výhybky plnohodnotný, je o nějaký dva, tři prsty na tu úrovni, jak je tady vidět. Co se týče váhy, tak ta bedna bez výhybky má 4,5 kg, ta bedna s výhybkou má 5,5 kg, čili tam kilo něčeho navíc, co se týče jako jedný bedny. No a my se vlastně podíváme teda, co to jedno kilo dělá v té reprobedně. Jdeme si ji rozebrat. Jo, takže ty reprobedny vypadá, že nebyly ještě vůbec nikdy otvíraný. Jo. Je to zakáplý, je to celý černý. Já zkusím, jak to půjde. Snad se matka nebude protáčet, respektive celý show. Jo, takže tady ta matka nejde. Pravděpodobně se protáčí celý ten šroub. Já zkusím něco vymyslet a hned jsem tady. Teď se mi podařilo samozřejmě to trošku odlepit, ten basák. A přemýšlím, že bych ho trošku zapříčil ten. Jo, tak já to dělám až asi třetí den zase, jo. Jsem se k tomu nedostal, nebyl čas. Ale přemýšlel jsem samozřejmě celou dobu nad tím, jak to povolit. Koukejte, ten reprák mám takhle vyhlej. A ten šroub už je tam teda dost povolený, takže tam je nějaký vakl. Jo? Nějaká vůle tam je. Ale v podstatě ten šroub jakoby, jo, mám zapříčený. A snažím se jakoby ho tahat, ten šroub nahoru. Tím pádem ho chci dostat do toho, aby se neotáčel a tím tou matkou pomalu točím. A teď už to tady dělám a už nejdřív jsem myslel, že tam půjdu vejškáčem, dírou na vejškáč. Jo, ale ze spoda je asi nejspíš na šroub. Ale už to tady má dobrý konec. Uvidíme, jaký to bude mít následky, všechno potom ukážu. Jo, za všechno může určitě ta barva. Ale dílo se podařilo. Já to zkusím i přiblížit, jak to vidíte, jak to vlastně hned dopadlo. Konektory byly nahoru. Jo, takže takhle vidíte na světle. Tuto dostalo nejvíc záhul teda. Jo, malinko, opravdu minimálně se to vohlo. Ale nic extra, samozřejmě malinko se to i poškrábalo.
ale tady samozřejmě tím, jak jsem rval tou špičkou nahoru, tak tady možná nějaký ťukanec bude, ale to oproti tomu stavu je zamalovat černou barvou a je to hotový. Takže já to tady ještě si tak nějak tady připravím a budeme pokračovat. Takže jo, podíváme se, co je vevnitř. Tady je samozřejmě nějaká vata. To nevím, jestli tam byla dodávaná, já bych řekl, že ne. A jako víc jí tam není, jo. Takže vážně jenom takové malé množství. A teď tam můžeme vidět tu výhybku už. Prý je ještě nějaká verze, kdy jsou tady nějaký velký kondíky. Tady to bohužel je teda, ne bohudík, bohužel nevím. Je tady ta verze výhybky, která je teda na nějaký desce, tam na zadní desce, teda dřevěný. A dokonce s nějakou dřevěnou podložkou. A na té je ta výhybka tip-top ze strany i na stranu, je to možná na půl centimetru. Samozřejmě jsou tady krabicáky, což je skvělé teda, aspoň teda ty krabicáky. A dvě bláho, to je ale... To se podíváme, tu výhybku si vystrčíme ven a koukneme se na ní, jak vlastně vypadá fyzicky. A samozřejmě si ji změříme. Takže se mi podařilo demontovat tu výhybku, nebylo to nic jednoduchého. Je na to potřeba buď takhle dlouhý plochý šroubovák, anebo ještě trošku kratší. Protože v tomto místě, protože jsou tam takový vruty, malý klasický vruty, tak se tady vlastně nedostanete s dlouhým šroubovákem, musíte mít kratší, abyste se dostali na úroveň do bedny. Tím potom tu výhybku, když se vám to podaří, povolíte a máte vyhráno. Má jsem povolil ten zajišťovací terminál, tam respektive ten zajišťovací, aby se nevytrhl kabel z terminálu tady na výhybce. A máme výhybku tady. Jo, výhybka má pod sebou tyhle ty jak už slovenský reprobedny mají, ty samé podložky jsou tady, tak ta výhybka je vypodložená těma plastovýma podložkama. A jak vidíte vevnitř je dřevěná destička, která je tam přitlučená hřebíkama, asi šesti. A na té dřevěné desce je ta výhybka přišrobovaná. Papírek už je odtržený. Je to takový standardní papírek, měr Topolčany, že jo? Závod Uhrovec. Je tady akorát typ číslo 637/R. Což nevím teda, co to znamená. Ale bylo to vevnitř bedně. No a tak k té samotné výhybce. Ještě než se pustíme do měření, tak se jenom ukážeme. Já tomu taky úplně přesně, samozřejmě hned na první dobrou nerozumím. Ale je jasný, že tady vede výškáč, ten je tady na kraji, ten je tady přidělaný. Tady je basák a přívod, hlavní přívod je uprostřed. Pokud se na to podívám úplně laicky, no, takže tady vypadá, že červený označený bude plus, tady pod tím bude uprostřed minus. A ty minusy jsou samozřejmě propojený drátem, takže minus je úplně dole a minus je tady druhý od zhora. No, takže potom tady vidíme, že tady jsou propojený dva krabicáky a ty krabicáky jsou tady nejspíš, protože ten jeden na kraji je 2 mikrofaradový, i když si myslím, že jsem viděl takovýhle i 4 mikrofaradový, tak dva jsou tady do sebe, takže 4 mikro je na výškáč a pak je tady z kraje nejspíš 8 a 4, to znamená 12. To já teď popravdě jsem nekoukal ještě do schématu, jestli to tak opravdu odpovídá nebo ne. Z toho vlastně na výškáči ještě tady je, to vede na výškáči, je tady cívka. A já si myslím, že ta cívka je hodně malá. A označení
tam sice je vidět, ale je to čistě označení Tesly. Není tam označení cívky. Takže kdybych chtěl, tak bych ji asi musel tady odpájet a proměřit. No a zajímavá je ta velká cívka. Tady jsou snad dvě velké cívky nad sebou. A jako samozřejmě má i označení. Samozřejmě zase teslácký. No, teď to tam snad trochu je vidět, že tady je jedna cívka a pod tím je hned druhá cívka. Je to tady nějak přilepený k sobě dohromady, aby se to neodlepilo. To by mě docela zajímalo, kolik má, ale teď tomu opravdu netuším, nekoukal jsem do schématu. Jo, takže to je k výhybce, to si samozřejmě proměříme zase měřákem. Tak nějak aspoň zhruba, kolik ty kapacity těch kondenzátorů, ty jsou důležitý, má, protože ty odpory těch cívek, ty většinou se nemění. Zajímavostí je, to nemám úplně zmapovaný, ale je tady vlastně černý reprák, jo. Což není nic zajímavého, je to z 80. let a v těch 80. letech se to objevovalo. Má to označení RN 5604 bez jakýhokoliv Bčka, Ačka nebo něčeho, prostě je úplně kompletně černý, není nabarvený, je prostě originálně černý, a v tom si to teda myslím, a je to taky vidět. No a pak tady mám ještě tu 824, co už jsme si testovali, a tam má ten klobouk vlastně takovýhle jakoby kulatější, jo, i když jako z těch dvou, a ještě tohle to taky nemusí být originál, jo, ale je to. Já bych řekl, že to je taky černá varianta, teď už si to zase nepamatuju, sakryš. Ale mám za to, že to je černá varianta a má ten klobouk kulatější a je to takový jako tohleto je tmavější a tohleto je světlejší, jakoby skoro postaru bych řekl. A tohleto má černý ten papír, ale s tím kloboukem zase takovým papírovým, plochým. To znamená jakoby na starý způsob. Tohleto je jako, buď tam ten klobouk někdo dal, ale designově a barevně odpovídá tomu, co je tady na tom papíru. Jo, mohlo vyblednout, jasně, no. Ale říkám, ten postup nebo ten sled těch basáků, jak šli, no, protože potom tady máme to RS 9104 a ty se samozřejmě objevovaly koncem 80. let a ty mají dokonce i tyhle ty drátky, které tady vedou po papíře, vlastně k cívce. Tak ty mají dokonce schovaný pod tím kulatějším kloboukem, takže ty budou úplně nejnovější, jak říkám, z konce 80. let, třeba 86, 88 rok. Takže to jen tak jako taková zajímavost, jinak ten basák jako vypadá dobře a hraje taky, skoro bych řekl, že úplně stejně jako 565, 567, jo. Nemám proti tomu, říkám takhle narychlo, co jsem slyšel, tak to nehraje vůbec zle. Jo, takže a výškáč, ten si tady samozřejmě taky můžem ukázat. Ten je taky kompletně černý, já to tady tak trochu natáhnu, ten kabel. Nějaký s polomagnetem, jo, tady Tesla, jo, 5W, 161. Jak říkám, takže je to prostě všechno černý, což odpovídá, bych řekl, že originalitě a asi původu těch začátků 80. let. Tak jo, pustíme se teda do měření té výhybky, já se to tady připravím, musím si to tady odpájet, protože ty kondenzátory se musí měřit odpájeně. Takže jo, výhybku mám připravenou. Tak nějak jako odpájenou, tak aby jsme si změřili, protože teď jsem zjistil, trošku jsem si to proměřil, že vlastně ty kondíky, i když jsou velikostně přibližně stejně veliký, tak samozřejmě vím, že velikostně tuhle ten kondík je 4 mikro a třeba tu ten krajní kondík, ten je 2 mikro. Jo, oni jsou vlastně úplně stejný. Jo, přibližně, možná, že je někde nějaký poznávací znamení, co je a jak, není, jo, ale tuto je 4 mikro, jo, já to tady ještě ukážu, snad to tam je vidět, 4 mikro a úplně stejně veliký je tu ten krajní, a to je 2 mikro,
Je i stejně velký, vysoký, široký. A hned zatím je 4 mikro. Jo. A zase je tady delší, hned zatím je 2 mikro a pak je 4 mikro. A tu ten je nejspíš 8 mikro. On má na sobě označení akorát tu ten krajní, ten tady má označeno 2 mikro. A pak už je to nejspíš odhadem, ale podle schématu to odpovídá tak jak povídám. Jo, pojďme si to teda proměřit, ty krabicáky. A to je plus minus, oni píšou asi 5%, ne 20%. 20%, jo, a tak to všechno, do toho se krásně vejdeme, jo, jako já to takhle zkusím přiblížit malinko. Ať víme, co měříme. Tak. A teď začneme tím krajním. Jo, přesně 2 mikrofarady, úplně přesně. Jo, jako ty repráky jsou 35 let starý, jo, a krabicáky ukazují přesně 2 mikrofarady. Jo. 1,9,2, jo, on ten měřák jaký je samozřejmě možná nevhodný, ale plus minus se prostě vcházíme do té tolerance. Další by měl být 4 mikro. Má 5,2, no mi to tady lítá 4,9, asi záleží, jak to tady chytnu. Chytnu správně, 5,3. Další by měl být 2 mikro. 2,1. Další by měl být 4 mikro. 4,9. A ten poslední, ten největší, má 8 mikro. 9,1. No, takže máme kondenzátor, ty jsou v pořádku, jelikož ty bedny hrajou úplně totožně, není tam žádný pazuk ani na výškáči. Nebudu to ani proměřovat nebo vyndávat z té druhé bedny, věřím tomu, že to je všechno v pohodě, jo. Ty krabicáky, jak říkám, neviděl jsem, možná jeden jsem viděl, že je šlehnutý, jo, ale krabicáky. Takže teď se přepneme, mě zajímají ty cívky, jo, ty jsem ještě neměřil. Cívky. Ale už jsem si to tady připravil, jo, takže hele, tady máme tu malou cívku. Tady je připravená, odpájená, takže já ji takhle změřím. Koukneme se, kolik to hodí. Jo, plus minus. Takže kolem 0,16, jo, milihenry. A pak tady máme tu velkou, ta obří, což je velká, docela tlustá teda. Uvidíme, kolik má, to mě docela zajímá. Jo. Takže to je tady, to je tady připojená, doufám, že to nebude házet nějaký bordel. 1,34. Takže zajímavý. Výhybka se zdá být v pohodě. Jo. Takže tady není ani co nějak opravovat. Takže... Jo, vůbec netuším, co teď. Já myslím, že budeme opravovat a všechno ladit. Tyjo. Ono to je vlastně v pořádku. Jo. Takže jako ty krabicáky asi někdo říká, že to stojí za prd, jo, ale když už i po těch letech to je v pohodě, tak já teda si myslím, že se na ně dá spolehnout. Já myslím, že si provedeme zvukovou zkoušku. Ale rovnou se vrhneme na to porovnání těch beden. Vezmeme tuto změřenou, aby jsme měli jistotu, že tato bedna je vlastně v pořádku. A vezmeme tu 1 PF06733, což je bez výhybky, respektive je tam jenom ten 8 mikro kondenzátor na výškáči. A porovnáme si zvuk, to mě hlavně zajímá. A hlavně třeba vidíte sami, jako jestli má ta výhybka smysl, anebo naopak to chcete mít třeba trošku víc urvaný. Ono potom ten kondenzátor jde lehce vyměnit za jiný, třeba 4 mikro, což je, si myslím, že asi nejlepší volba, jakou pro to můžete udělat. A uvidíte sami, jak se vám to zvukově bude líbit. Tak jo, jdeme na tu zvukovou zkoušku. Takže mám to nachystaný, aby jsme se ujistili, že opravdu jde o ty bedny. Tady na té straně máme podle štítku samozřejmě 1 PF06733 a tady na té straně máme tu
tu rozdělanou bednu, teď už je daná teda dohromady, 1 PF 067-62. Takže bedny jsou poskládané tak, jak jsem je vlastně našel. Tady výplň je, ta vatová. A tady u tý s tím kondenzátorem, myslím, že u žádných z beden, který jsem vždycky koupil, tak tam žádná výplň nikdy nebyla. Nejsem si teď úplně jistý, ale tady žádná výplň není. A tady je ta vatová výplň, ta malá vatová výplň, co jsme mohli vidět. Vyškáče, říkám, tady je černý provedení, tady je klasický modré provedení. Oba dva basáky jsou ARV 5604 a oba dva výškáče jsou ARV 161. Tady je kondenzátor 8 mikrofaradů. Takže jo, jdeme se na to pustit, poslechneme si hudební zkoušku. Tady nahoru dám grafy, jak jsem to tak nějak přibližně teoreticky spočítal, jak to tam ty basy s těma výškama se prolínají. Můžete se na to podívat, dám to tady. Tady samozřejmě budeme si ukazovat, která bedna zrovna hraje. Jdeme na to. Anyway, hey, hey, hey.